že čus, já jsem to jelikož se mě hodně lidí ptalo na to, jak se stát Fiverr developerem nebo něco takového prostě, jsem se rozhodl, že si budu nejlepší, když natočím nějaký jednoduchý tutoriál, jak nějaký ten server nadevovat, tak, to je to slovo. Jakož nevím, kdo bych tak nějak začal, tak asi nejlepší, když se podíváme na nějaký ten úvod, nějaký programy, které bychom potřebovali a které se budou hodit dále v průběhu devování. Takže rozhodně první program, který bych stáhnul, tak je podle mě nějaký editor, kterým budeme otevírat kódy. Třeba já používám Visual Studio Code, který je pro mě asi nejlepší. Je zadarmo a prostě dobrý, že to stáhnu. Odkaz bude určitě v popisku. Další program, který určitě budeme potřebovat, tak bude nějaký prohlížeč nějakého to SFTPčka, což je souborů a složek serverů, na kterém budeme chtít dávat, takže asi nejlepší bych použil prostě WinSCP. Je to taky zadarmo a jo, prostě klasika. Tak asi rozhodně budeme potřebovat taky databázy a databáze taky budeme potřebovat nějaký program, s kterým se tam budeme dostat, takže HDSQL nejlepší asi. Prostě taky. Ještě FMK má samostatně nějaký, nevím teď přesně, jak se to jmenuje, ale otevře se to jenom v Chromu, takže něco musíte testovat, ale to je takový nepřehledný smyslem, prostě HDSQL nejlepší, prostě jednoduše stáhneme, hotovo. Dále asi na auta, když budeme chtít dělat auta, tak budeme muset nějak rozbalit třeba nějaký DLC soubory a udělat z toho kvalitní auto. Tak budeme potřebovat OpenIV, nebo jestli existuje ještě možná nějaký program, já sám nevím, ale taky jednoduše sáhneme, proklikáme se tím, to někdy ukážu, jestli ještě někdy budu něco takového natáčet, tak rozhodně se na to ještě podívám. A to je z těch asi tak nějak všechno. Ještě bych se asi rozhodně podíval na to, jak si vytvořit FiveM localhost server, protože asi se nebudete chtít učit někde na nějakém serveru, který chcete rozjet, ale doporučil bych si vytvořit nějaký localhost a na tom se učit a zkoušet, když jako v případě nějaký věci. Je to asi nejlepší, nebo rozhodně to je nejlepší. Neuděláte si ostudu, pořádně se to naučíte, jednoduchý. Takže si ukážeme, jak to stáhnout. Budeme přát ještě další program, se kterým si nějak vytvoříme databázi. Jo, takže XAMPP taky jednoduše stáhneme, proklikáme se. Nic moc bych tam neměnil, protože jednou se mi stalo, že já jsem tam něco špatně při instalaci a už mi to nefungovalo. Takže dávat si na to bacha. Já už to všechno mám stáhlý, takže si nebudeme ukazovat, jak to stáhnout, ale je to jednoduchý. No to asi každý, kdo používá počítač aspoň třeba den, možná 2. Takže první stránku, kterou budeme potřebovat natáčet si FiveM server, to bude klasická FiveM stránka. Tady na tuto stránku taky bude v popisku, ale kdybyste si někdy samostatně chtěli dostat, tak si jenom napíšu FiveM, otevřu, kliknu první odkaz a create your own server a host your own server. Nejjednodušší. Tady si musíte kliknout na linku FiveM server txadmin. A jednoduše budeme poslat podle postupu. Je to jednoduchý, se vám neukáže. Takže stáhneme si nějaký ten build. Dáme tady z těch tlačítek třeba jedno, ale já většinou kliknu jenom tady prostě a stáhnu si to. Dále si budeme muset vytvořit složku, kde náš server bude, takže budu normálně na Dčko, vytvořím si složku, pojďme si třeba YouTube server. Nevím, psát jsem ve slashu. Tak. Teďka ten soubor, který jsme si stáhli, si otevřem a celý tohle si přetáhnem ty složky. Chvilku to trvá a to nevadí. Tak. Jdu do té složky. Teďka další, co máme v postupu. Nějaký to, co jsem dělal v podstatě. A otevřeme si
otevřeme si ten server. Otevřeme tak, že dáme třeba na klávesnici F a najde nám to fxserver.exe, ten si otevřeme. Chvilku počkáme. Povolíme. Jsem trošku nemocný, takže se omlouvám za můj hlas. A ještě asi jsem zapomněl říct, že nejsem nějaký extra super developer, ale aspoň nějak to dokážu číst. Teď se mi tady načítá můj localhost, což asi jsem mohl čekat, ale je to špatně. Neukážu vám to od začátku. Samozřejmě, že ukážu, nějak jsem pak proklikám zase zpátky. Ale my si budeme muset ještě otevřít ten XAMPP, který jsme si stáhli. A tady nejjednodušší věc, co uděláme, najdeme MySQL, což je databáze, a dáme start. A máme startnutou databázi. Teďka se nám ten server nějakým způsobem startuje. Což u vás asi bude nejrychleji startnutý, protože vám se ukáže jenom něco takového. Takže buď si toto skopírujete, nebo půjdete na svůj Chrome, nebo prohlížeč, napíšete localhost, tady by se vám to mělo objevit, když tak napíšete jenom toto. Takže já se přihlásím přes CFXer, ale vy, když to uděláte, tak první, co tam asi uvidíte, bude, jestli restartnu tohle, tak bude něco takového. Tady budete muset zadat něco, asi jméno, nebo přihlásit se. Tady dáte server name a tady si už budete muset vybrat, co vlastně chcete. Takže budeme používat SXL, což je asi nejjednodušší se naučit. Jdeme Popular, najdeme Skill Legacy. Toto si změníme třeba na tu složku, kde to mám já. Takže já si tady vytvořím další složku, bude se to jmenovat server mine, což jsem píča, protože nevím, kam jsem se dostal, ale jednoduše se koukám zpátky. Mine, to ještě přejmenuji. Tak, a tady tuto cestu si skopíruji. Jen nesmí tady být nějaká diakritika, takže ty servery prostě vynecháme diakritiku. Sem dáme tu cestu, dáme save a klikneme sem jednoduše. Tady se proklikáme a tady. To pro nás bude chtít licenský, což si vytvoříme jednoduše tady na této stránce, která nás přesměruje sem. Tady potvrdíme, že jsem člověk, samozřejmě přihlásíme se a tady už máme nějaký ty servery, které máme vytvořený. Já si třeba ten dám do píče a tady dáme new server. Tady si dáme display name, tak tady to bych třeba server, což jsem měl připravený, dám generate. A tady dám jednoduše copy. Ten klíč, který budeme zadávat sem. Dále si dáme show hide database option. A tady si, toto bych nechal takhle, jestli jste nic neměnili v settingu, tady v tom, tak tady nebudu tomu se dávat žádný slash ani nic, jenom toto si budu muset přeměnit, to prostě musím přeměnit na YouTube server, protože nechci v tom mít bordel, jinak vy to taky můžete nechat. Si dám toto a dám jednoduše zelený tlačítko. Nejjednodušší věc. Teď se nám server bude stahovat z Gitu, což zabere nějakou tu chviličku, ale není to nic hroznýho, že bych tady strávil půlku dne. Tak, server se nám vytvořil, otevřela se nám složka, kde všechno máme. Máme tady základní soubor, dáme další modrý tlačítko. Tady zatím ještě nic asi nebudeme, ale dáme zase zelený tlačítko a server už se nám zapíná. Tak, server máme zapli, můžeme jít vyzkoušet. Tak, tady napíšeme connect localhost, nebo tady takhle se nám ukáže pěkně náš server, na který jenom klikneme, už nás to připoje. Tak, jsme připojeni. Tady
Klasická defaultní identita, takže zadáme jméno, že budu třeba Tobix, budu dev, přesně vedle. Tady narození, to asi nemusím nějak popisovat, prostě jenom jednoduchá postava. Těch 166. Create. A server úspěšně jede. Máme defaultní SSL server. Takže děkuji za zhlídnutí a někdy v dalšího tutoriálu určitě si to vysvětlíme zase něco víc. Takže se mějte, čus.